This is not how I imagined my first day. So, where's your dad? He's gone. Ok, takže zdar lidi, já vás tady vítám u dnešního videjka a dneska tady máme další díl z Resident Evil 2 Remake za Claire Round 2. A v minulém díle jsme se dostali sem dolů do laboratoře, musíme musíme uzdravit Sherry a zachránit Leona, jo? A musíme najít nebo získat tamhle tu fialovou věc na náramek, aby jsme se dostali dál. A v minulém díle jsme si odemkli tady ty věci na tu elektroniku. A získali jsme upgrade na elektromet. Takže my si teda budeme vydat sem. Já jdu udělat rovnou ten lektvar. Já tady zapiju tu kytku. Ta kytka jde. A jdeme tady udělat tohle. Tak. A jdem připravit směs. A je to. Let's go. To bylo rychlý. B-E-E-E. Pár otočeníček a máme to. Tak, přípravu máme hotovou. My to teda teďka ještě potřebujeme zamrazit. A to uděláme tam dole. Takže já to vezmu tady tudy. Jsem dolů. To je divný zvuk. To dělá tady všude. Máme tady něco? Máme tady mapu. A gunpowder. Uděláme si náboje. Už máme dost nábojů. Takže až nejdem ten, tak já si tam hodím tenhle revolver. Tak, a my jdeme sem. Já do něj potřebuju všechny náboje. Jo, tady nemám to. Tak elektriku. Tam bude bedna i vlastně. Tak já to tady udělám. URF. Toho. Tak. To bychom měli. Já jdu sem. To prošmejním. To je tady věcí. No už ten si taky hodíme do bedny. Tak, nožek si hodíme do bodny. Potom si tam hodíme tyhle ty věci. Potom tenhle revolver a tohle. A pravděpodobně bychom mohli si vzít
Tak. Uložíme si to. Tak, a jdem pokračovat. Máme tady ještě něco. Já máme tady gunpowder, tak já si ho vezmu sebou, jestli bychom něco nenašli teda. Tak, tyhle ještě nejsou vzhůru. Máme herb, já si ho lupnu rovnou. Ty vole, to se lek. Píči. Ale já jsem to zas tušil. Jo, tohle máme hotový, to já jsem si našel na internetu. Ty vole, vy jste tady tvoj! Ok, vy byste byli hotoví teda. Tak. Jdeme dál. Welcome back, Dr. Welcome back. You have 5 new messages. Já vím, že mám 5 zpráv. Tady bude zima teďka. Damn. Should have packed my parka. Tak, já jsem strčím tuhle. Tak, ono mi to ochladí. Tak, máme to hotové. Tak, ať to. Cooling complete. Tak. Bychom měli. Tak, nastavuj. A jdem dál teda. Tak jo. Já doufám, že se vám vydařilo to, co jste si přáli k Vánocům. Já nevím totiž, kdy to vychází tohleto video, ale pravděpodobně by tohleto video mělo vyjít před Vánocema 20. Možná. Nejsem si jistý. Okay. Máš úplně rozstřílený držku a furt žiješ. Hej, tohle už nemůžeš rozchodit. No!
Mělo by to být dead. Tak, krása. Bychom měli hotové. Tady docela chámo spadnu. Dost cesty. Na jednu ránu. Ona boje. Já tebe ty jako docela nepotřebuji, ale pokud potkám vednu, tak si to do ní určitě dám. Tak, teďka se objevím kde. Jo, tady. Zrovna mluvím u bedny a jsme u bedny. Krása. Tak. Si tohle hodím do bedny, protože... A neboť. Na mě tady za chvilku vylítne kámoš. Jménem... Melichar. Jménem a můj... Nejlepší kámoš, a.k.a. Pan Mr. X, takže já si takhle sem dám. Tady by měla být kytka ještě jedna. Si nějaká ani použil tohle. Abych mohl rovnou běžet. A já tuhle tu zbraň můžu rovnou vyhodit. Let's go. Že já si ji sem uponu. A vezmu si... Tak a běžíme teda pro ten náramek. Znamená tady na mě ne... Ale neměl by tady být ten Mr. X, protože byl rozseknutý na kulku. Ty vole. Jak je možný, že žiješ? Že jsem ti dal elektrický šok. Já jsem lupnu. Tak, je to tam. Dispensing solution now. Tak. My si tady vyzvednout. Warning. You have dispersed a dangerous solution without authorization. Your actions have been locked. To nepotřebuji teďka. Jsem zdravý, jestli se tady objeví ten Mr. X. Počkej. Není tady. Já jsem si říkal... What? Ale tamhle ten vypadal živej docela. Co ty tady děláš? Tady by měli být všichni mrtví. Pokud ne, tak to mi neříkej. Dobrý. Všechno hotovo, ne? Já zdrhám odsaď. A je to. Já to teda aktivuju. A já nevím teďka, jestli mám jít pro tu Sherry. A nebo... Mám... Jo, počkej, já tohle musím kombin. Tak, teď já to můžu udělat. Co je můj úkol?
dostat se do arej, ok. Takže tím pádem já nejdu pro Sherry, ale jdu sem. Já mám za úkol se dostat. Tak, jo. Tady mám tu kazetku, já ji nebudu brát, protože jsem to viděl, granát taky neberu. Co tady to je? AVS. Ten blbě, já vím. Použijem to. AVS. A je to. Tak, krása. Tady to klidně si přečtěte. Já tohle teda hodím do bedny. Hodím si sem. Asi nic, co potřebuju. OK. Já si teda pro jistotu vezmu ten granát, protože pravděpodobně tady asi bude ten boss fight. Že já si vezmu granáty. Protože granáty se mi budou docela hodit. Mám tohle, yes. Si to přeliju na tu kyselinu. Tak, a jdem pokračovat. Gunpowder si vezmu, mě to vyčistí, suší a jdem. Jsem zvědavý kam, jo, my jdem vlastně pro tu medicínu, pro tu Sherry. A měl by se tady objevit Birkin a zabránit nám v tom, nebo nevím. Tady bylo toto, jak on ho to vzal. Jo, já nemám ten kód. Není to ten hrdelní? Aha, tak je to jiný, je to jinačí, než je to u toho. U Leona. OK, vezmu tu Sherry. Jo, ale bedna tady je, a je tady i ulož to. Tyve, já toho mám 15. To jsem nikdy neměl. Takže já to budu používat víc. Na ten first aid it. Si tohle hodím. Tohle zkombinuju. Mrsknu si to. A jdem. Měl by se tady objevit Birkin asi. Nebo ta Aneta. Jsem zvědavej, no. A to je blbost, aby si tady objevil ten Birkin. On tady fakt je, no. Působí kyselina, ještě si to vím, že to kyselina ho budu zabíjat. Tuhle proměnu ale jsme neviděli. William. I should have killed him while I had the chance. I don't know why, I just couldn't do it. He was your husband.
Honestly, we were more married. Toto sme nevideli za Leona. OK, to je nový. What about Sherry? How could you just leave her all alone while Raccoon City burned to hell? I couldn't let my daughter grow up in a world with a G-virus in it. Jo, ale tohle už jsme viděli, no. Já to nemám přebíkat. Au, au. Přebíjej, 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 přebíjej. Oh no, jsem píča. Dobrý, že by byl mrtvej. Ještě bych spálený, jakoby, Pirkino. Yes, je mrtvej. Let's go. Tak, krása. Nemám skoro žádný náboje, tohle jsem vypotřeboval. OK, tenhle ten boss fight byl docela jako dobrý, měl jsem docela dobrý věci. Granáty jsem nevyužil vlastně. Nevadí, nevadí, já si tady všechno vezmu. Abych tady nic nezapomněl. Mám tady flashbang, tak ten nepotřebuju. Jo, tady kyní, jo, tady. Je náboje. Jdu do revolvéru. Tak, co máme tady? Granáty, já si je vezmu. And this. Si taky vezmu, mám si to do bedny. Kdybych tam ještě proti někomu bojoval. And this, flashbang. And this, mag. To já nevím, sales,
Nevím, co to je ale ze 60. Nevím, do čeho to je, jsou náboje. To, že jsem nikde tady tu zbraň nenašel. Škoda, no. Jo, nebude to do té velký, do té malý takový ty ze začátku, CL 60, myslím, že jsem to už někde viděl, tady ten název. Tak, asi to prdnu sem. Jo, CL 60, to je do tohohle. Jo, aha, já už vím, do čeho to jsou. Ono to je, jak my jsme tam nechávali v tom trezoru, ten vylepšovák na tuhle tu zbraň, tak právě my bychom to dostali tady tím. Jasně, já si to lupnu sem, tohle si lupnu sem, tohle dám takhle. Granáty nepotřebuju. Tak a běžíme dál. A nebo víte co? Já si to tady uložím. Jo, neuložím, a tady není safe. Tak nic, tak až najdem safe, tak to ukončíme. Ale je to jinačí. Ten konec teďka bude jinačí, protože přece za Sherry, nebo za Leona se to tady bortilo. A my jdem teda za Claire, za Sherry a za Annette. Že uvidíme, co se bude dít dál. Jsem zvědavej. Já tady. Tak. Jo, dobrý, jo, to. Třeba pomoct. Sherry's gonna be all right. She'll be weak for a little while, but yes, she's free of the G-virus. Did you hear that? What happened to her? She was attacked by the monster. Don't worry about me. Take my daughter to safety. A to je ten poslední ten. Na ten náramek. Jo, a teďka se to děje s tím. Pravděpodobně s tím Leonem. A nebo až odejdem, tak ona tam přiběhne zase a pomůže tomu Leonovi.
Listen. She loved you, okay? You really gotta get going. Come on. You were right about this jacket. I'm so lucky to have you. We can talk more about that later. We gotta hurry now. Come on. OK, máme to teda, já si to tady zkombinuju. OK, já si to tady savenu. A ukončíme to. Protože dneska jsme toho stihli hodně. A v příštím díle to asi ukončíme, tuto sérku. Takže pokud se vám dnešní díl líbil, určitě nechávejte like, odběr a zvoneček, ať vám neunikne poslední díl z této sérky. A já to nebudu vám okecávat a já se s váma loučím, takže zdarec.